Věděl, ty vole, jsem to kolikrát už pozoroval, ty jo. A Vítek taky to dělá, ne? Taky lezl někde v Jižní Americe do nějakých baráků, ty jo. Vojenských, starých, nebo co. No jo, tohle už vypadá na jasanos. Buď je to ořech taky, možná je to ořech. A uhybá tady z toho rumiště no. Tady druhej. Tý lípě. Asi to je lípa. Tohle vypadá na ten ještě uschlé semeno. Semeno a vemeno toho. Hele, ono se tam dá dostat, jo. Ale tady nás někdo uvidí. Nepůjdeme tam, buďte tady. A někdo přelomil schválně, člověč. No tak, buďte tady. To někdo přelomil schválně, tam z těch stavení nás uvidí, ty vole, že jsme tam lezli. Bajunko. Tak jdem, no. Řekneme, že jsme to chtěli koupit. Je, tady to je roztomilý nádvoříčko. No, a to obytný je docela veliký. Na obytným je Eternit. Je nějaká voda, podřízlý to není, je to starý barák. Odpadává to dole. Ale neřekl bych, že to je nějak extra smokrý. No, ale trochu to asi mokrý bude, protože tady nad barákem bylo taky vlhko, hrabal jsem se tam. Stodola. No jo, kdyby to bylo hodně levný, že? A ty pozemky k tomu? Nekup to. Tady se jde dolů do toho užlabí. Musíme tu cacku hlídat, aby nám ji někdo nezastřelil, ona tam noruje. No, tohle vypadá na víno. Takže jsme dost vysoko a víno mu tady šlo, podívej. Starobylý víno, já si myslím, že ještě v obrazi. Tady je ještě sláma. Nějaký soustrojí starý. Nějaký mlátičky. No jo, už jsem zatíkal. Pojďte. A tady se podíváme, tady jsou starý stroje taky. To jsou nějaký nápravy z žebřiňáku. Nápravy z žebřiňáku. Tady je pro holuby ten, holubníček. No jo. Podívej, on tady neměl snad plot? Nebo oni, nebo kdo, já nevím, prostě. To vypadá, jak kdyby jim to fakt patřilo. Hele, a tady dole je díra, jak kdyby rybníček. Se poseru, ty vole. Tady bude nějaký majetkový problém třeba, víc? Nebo nějaký, prostě já nevím, něco se tady děje. Rodinného charakteru. No, tady je rybníček. Čověče. Nenapuštěnej. Protíká to dál. Tady asi je roura. A protíká to dál. To je ten malý potuček a tam se napojuje ještě na větší. Takže tohle to vypadá, že tady plot nemá. Že to k tomu snad patří, ty vole. Tenhle čas, jakože to je zahrada. Tady ten les, nebo co to je. Takže jako miniaturní potuček tady je zajištěn, to vypadá, jo? Že by se tady dalo eventuálně udělat jako nějaký jezírko. Se stálým jakoby přítokem, no. Možná, že v létě třeba bude omezen ten pramen, ale teď teda bych řekl, že dostatečně přivádí nějakou vodu. No jo, tak to je hezký. Ty jo, to je místo. Samota. V polích, no. Chtělo by to lesy, že jo, samozřejmě. Tady jabka zhnilý, takže to vypadá, že je tady moc nikdo netrhá. Půjdeme, pojďte. Udělali jsme ten... Furt to nevím, jak se to jmenuje, ty vole. Udělali jsme prostě ten průzkum opuštěné budovy, no. Některý borci tam na tom YouTube, ty youtubeři se tím vyloženě zabývají, jo? Že prostě vymetají opuštěné budovy. A teď to napnou, ty vole, udělají u toho hudbu, ty vole, napnou to, že tam ty, kdo ví, co najdou, ne? Teď na to lidi vole vytřeštěný oči, že
tam našel tohle a tamhle a poser z toho se a no, tady teče ten potuček drobonkej. No opravdu, kdyby se to prostě to, kdyby se to jakoby zacpalo a udělalo jako tak nějak těsnější soustava, tak si myslím, že to napustí normálně příjemný rybníček, no. A no jo, tady stará brána na pole. Kamen typický, no. Opravovat to zase ty vole miliony do toho vrazit, to je jasný, to je v piči. To je skoro na zbourání, no. A nebo teda si s tím hrát, že? Nekonečně dlouho. Jo, to prostě to můj statek je v daleko lepším stavu. Tohle to je katastrofa. Helej, cacku, helej. My jsme tady na dvoře. No, tamhle to byla jakoby výkýř, nebo ty dveře tam chybí, nebo jsou otevřený, nevím. To vypadá, když tam svítí a tam je sluníčko přes okna. Tak tam tady se dávalo seno nahoru. Je to otevřený jenom dovnitř. To asi tady vymetají lidi, jo? Anebo tady může být bezdomovec. Pozor, tady může být bezdomovec a začnu být rázem ty vole bejer číslo 2. Narazím tady na bezdomovce a budu muset začít být kámoš s ním. Že? No podíváme se na to schválně. Podíváme se na to. Na katastru. Fuj! Tam něco našla mrtvolu nějakou. Ježiši Kriste. Srnku mrtvou uschlou. Fuj! Cacino, ty jsi hrozná. To tam asi zařvala, nevím proč. Pojď, cacino. Fuj, nech to bejt. Nech to bejt! Ježiši Kriste, ani se na to nedívejte. To je hold život, příroda. Jdi s tím do prdele. Nevím, z jakého důvodu teda tady to umřelo, ta srnka, ale nech to bejt. To je strašný. To je závěr dne teda. Našla srnku uschlou. No jo, v té stodole, no, ale proč ty jo, viď? To je jako kdyby tam... Jako kdyby se nemohla odsaď dostat ven, jako kdyby tam někdo zavřel nebo něco. A nebo jako kdyby... No, tady mokro je, to vidíte. Tady jsem se hrabal, takže tady je další zdroj jakoby toho rozploutí a pramen to asi není. To je jenom pro sploutí. Pramen je tam za barákem, no. No a jsme dost vysoko. A i když, jak říkám, tamhle horizont ještě teda pokračuje dál a jsou to obrovský 100 hektarový lány, tak tady asi je možnost vody, no, už, jakoby pramene. Nejenom teda, že to je povodí, který to sem stáhne, ale jo, jako ze střech třeba řeknu, tak z polí taky někdy steče, když prší, že? Ale takovou vodu my nepotřebujeme. My potřebujeme spíš vodu charakteru pramenného, která je podzemní a ta nám potom řekněme je z největší pravděpodobností daleko čistší. Ježišmarja, ty vole, tam musí najít srnku, tyjo. Ostatní si toho nevšimli, jo, a cacka zase je lovec. Kriste, pane, jakou osklinu starou. No, tohle je taky nějaký zajímavý rostlinos. Ani nevím, honem, co to je, že to zůstalo zelený. No, podle toho plotu, který tady je, tenhle roh, že jo, tady když se podívám, tak to prostě, ten plot může být třeba 10, 15, i kdyby 20, 30 let, tak furt je to jakoby už nová záležitost, normálně zelený už plot, jo, brutálně zarostlý, to znamená, tady někdo musel žít, opustit to, až třeba, já nevím, pár let zpátky, jo. Takže tak, takže my jsme si teda ještě pěkně vyvenčili, musím říct. Tohle jsou nějaký osiky, takový vodumilný stromy. A to by odpovídalo, protože ty osiky jsou tady do těch mokřin jako ideální. A ten, tady to fakt vypadá, tady je začátek toho pramene, no. Přátelové.
Tady teda na poli nic, tady až do kraje normálně voře traktor, takže tady mokro není. A tady, furt není vidět voda, Tady jdu po stezce, zvířecí stezce. Tudy chodí asi srnky nebo někdo, nebo zajíci. No a tady dívejte, už pijou a tady byla i studna. Podívejte. Už nad studnou, samozřejmě studna je jenom o půl metru vejš, podívejte. Je studánka. Což stavení se také dělali, samozřejmě, vždycky u studánky, jo, tak to nebyli žádný blbci, že jo. Ty nečekali to, no a tohle asi je studna. To je naražený. To je zároveň s touhletou hladinou, čověče. A tady je tyjo šoupětý pumpy. Tady je šoupě starý pumpy. Se poseru. To je ten píst. A podle toho, jak je to kračonký, tak ty vody tady je vždycky tak strašně moc, že stačí jenom metr do vody. Jenom přes 1,20 m to bylo pod vodou. Ten sací koš je tam dole. No to je něco. To by znamenalo, že tady stačí udělat metr hlubokou, maximálně 2, kvůli zásobě studnu a už máte vodu. Což je paráda. Tyjo, zase ty liány. Tohle musím teda si nafilmovat, protože tohle je liána hadra, hele. Co to je, ty vole? Jo, to je ten břečtan, tyjo. Lidi. Viděli jste někdy takovýhle břečtan? Dívej, já tam dávám palec, jo. Hele. Hele, můj palec. To je břečtan, ty vole, já se poseru. Dívejte, ta liána. A jde to až do korun. Hoši, to jsem neviděl ještě. Ty slahouny jsou ke 4 cm v průměru. No to je něco, lidi. Ty vole, to je síla, to je silná liána. Silná rostlina, hoši. Tak on to asi nebo je to vůbec břečťan? Já nevím, ty vole, na tom jsou ty, hele, na tom jsou ty pičusoviny. To asi není břečťan, to je nějaká liána. Pejsky, jste tady? Ty vole, aby mě tam zardousili, slyším ty řvát husy. Ne, jsou tady. Tady mám 3 a tam jsou 2. Tak to není břečťan, to je něco jiného. Tak jak se to kurva jmenuje? Unboxing je, když odvíráš nějaký ty nový koupený věci, ne? A jak se jmenuje teda, když se prolízá ta stará budova, opuštěná? Jury, nebo samý, fuj. To se jmenuje nějak taky, ale já nevím, jak do piči. Já mám dneska náladu na hovno, takže mě to nemyslí vůbec. Takže jen tak bloumám. Ale je to super hit. Pojďte k autíčku už. Pojedeme. Fuj, nech to, Jorinku. To je ta mrtvolóza. Bych to nějak někde hodil. No je to tady takový naraně, no. Víte, tady bude mrazivo. Tam je v dálce prosvítá ta vysoká. To asi nebude vidět. No možná, jo. Ta rozhlednovitost. Hele, ty dva blbci se honí, jo. Juráš se samíkem. Zase je to hezký teda, že se mají rádi, že ho přijali, toho samíka. A i ten pes, i když ho klovcoval po začátku, už je u nás ke 3 měsícům. Tak i když ho klovcoval z začátku, ho Juráš trošku napad sem tam. A ještě má chudák stroupky na hlavě, tak prostě to tak bylo, no. A Baruna taky a Barunka potom, protože je šéfka chytrá, tak speskovala i Juráše, aby ho nechal bejt samíka, že u nás zůstane a ona ho přijala, ona to rozhodla. A holky, Danuška ta na něj trochu vrčí, nebo i teď někdy na něj zavrčí,
ale cacka toho má hrozně ráda. Ona je hrozně hodná, jak jsem říkal, není egoistická, není vychcaná. Tak když to budeme srovnávat s těm lidem furt, ty povahy, tak prostě ona je taková jakoby extrémně nadaný atlet, já nevím, lovec, šikovná, ale přitom strašně hodná. Jo, on rychlá je, běhat umí všechno, prostě atlet, prvotřídní, strčí všechny do kapse. A přitom teda jakoby nemachruje. Jo, to je právě takový to, to je právě takový to, ten ideál i u toho člověka, že prostě ty ostatní takový ty mátohy, ty se jenom ty si to něco vydřou, jakoby, něco vydřou, nebo se něco naučí trošku a už machrujou, ty vole, už to z toho dělají vědu, ty vole, a už to prodávají na internetech a ve filmech a všude. Ale pak jsou lidi, kteří jsou prostě od přírody nadaný a třeba jenom něco dokážou a dej jim to, řekněme, samo, nebo prostě bez řečí někde to vydřou taky třeba, ale bez řečí, nebo jak bych to řekl, tak nějak je jim to daný, nebo je to takový poslání jejich,